Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a vítám vás u dnešního Let's Playe z Paladins, respektive dalšího streamu z Paladins. A dneska to sponzoruje Brizinger, kdybyste to tam neviděli. S lidma už tady nějakou dobu chatujem, takže Koláček už si mi přidal. Johnny Spade tam je, Čičíku, jsem nemocný, chceš poslat nákazu. OK. Johnny Spade nenakažuju, ona stejně do té školy chce, ona to jenom neví, že prostě to bude fajn, že se pak na to bude vzpomínat. A rozhodně vítám i lidi na Facebooku, lidi na Twitchi, jo, na Twitchi a na YouTube. A jako víte co, ono si vzpomněte, jestli je správně Twitch nebo Twitter, to je trošku jako... Jinak Johnny, klidně, ty streamuješ Let's Play, jasně, já kámo hraju Let's Play, prostě pořád hraju Let's Play. Protože pojďme hrát, můžu kam jít hrát prostě i takhle. Jak je tvůj nick? Můžeš ho vidět teďka na obrazovce aktuálně. Nomos jeb, jo? Tady ho vidíš přímo tamhle. A OK. Tak si vezmeme basic. A píčku. No, si zapneme live rip. Aby nám to dávalo trošku equip. Jo, jinak. Jinak je to fajn asi. Jinak Rukus dělá vlastně to, že má Hexafire, což je vlastně direct damage. A to je jeho ultina. A my v Srbsku jsme měli tvoji velký fanouškově, OK. Filipe, chápu, dobře. Já do školy nechci, Čičíku. Budeš pak vzpomínat na to, jak byla fajná základka. Ze školy spíš lidi zvrací, jak se do ní vrací, OK? No, tak jo, no. Když myslíš, Johnny. A jinak to je fajné teda. A jinak nevím, kolikátý to je tohle Paladins, myslím, řekl bych, že tohle Paladins už bude tak 15. díl jako Paladins, protože jsem si to zase nezapsal. Tak úplně nevím. Tak jsme z kombatu, takže se pěkně dohýlujem. Si přebijem. Půjdem to kepnout. A přežila to těsně. Jsem tu sám samotinký, Koláčku, neboj. Samotinký se seženom na Twitchi. A pokud nechceš být samotinký, tak můžeš jít na YouTube, kde je prostě další 8 lidí, teda myslím. 7. Tak jo, takže tak. A na Facebooku máme dalších 17 lidí, takže zdravím tímto lidi na Facebooku. Druhé kolo mě pozví, neboj, já tě pozvu na další kolo, pokud prostě tam budeš online a budeš si mě chtět přidat, tak já si tě najdu už na tom. Imunní. Nechci tam být, jaj. Já jsem tu taky, ale uznávám, že jen proto, abych blokoval případné zlobily. No jo. Má to jistý podobnosti, jak si řekl Nomos Ultina. Co? Nomos Ultina. Jo, ha, OK, Nomos Ultina. Takže ultimátní Nomos, jo? Budu určitě, OK? Rohlíku, země ne. Komu je zase špatně? Paladini jsou, ti jdou stejně jako Overwatch. Takže špatně? Rohlíku, země, no. Hele kámo, paladini mi jdou rozhodně líp jako Overwatch. Respektive mě víc baví než Overwatch. Hmm.
Dáme máme 6 kocek, no. Jo, koček. Já přemýšlím, že je jako si Slovák, kámo, kocek. Kojko bananas, ano, pozvete pak, ale já ještě jednu omluvám za tu blokaci, příště prosím radši napíš jasně, že je to Nick. Jo, to byl ten Nick, jo. No, tak prostě se stane, no. Slovenský kočka mačka, já vím, ale prostě jak víš co, kocka, jak kostka. okej. Dá se ti request v paladinech, jo. Já to tam pak vyřeším, jak budu v menu. V pohodě Kojko, okej, píše v pohodě, tak Spacey, Space Kojkem už to v pohodě. A víš, Space jako je tady můj prostě vynikající moderátor. Žádná. Okej. Okay. Rolik si mě přijde paladin zlepší teda, mě Overwatch. Ačkoliv nehraje oni jedno, hej lidi, prostě Team Fortress. Hej Kalo. Mailo, this is Kalo. No ono to mají obají něco do sebe. Já od Top Quake 3 Arena se sám tenhle styl moc nemusím, no jo, no. Quake 3 Arena byla dobrá. To jo. Overwatch je Window Maker, ok, Video Maker. Jo no, ono jako já ani moc střílečky nemusím taky, ale prostě o ty paladiny si řeklo několik lidí, no, nezávisle na sobě už nějakou dobu. Si říkají tady o to, že by se měli zahrát znovu paladini, takže bohužel prostě paladiny zahrajem, bohudík. A jako mě paladiny mi nevadí, Overwatch mě prostě nechyb. Mám ho nahrát i 7 hodin a Overwatch mi prostě nechyb, no. No tak mě dostal mě, prostě, op, prostě to neumím. Ale já se do toho dostanu. Já jsem hol na ty příběhovky, to je bezduché střílení, docela se mi docela líbí, jen jako oddychovka, ale jen se dívat, ne to hrát. Přesně tak, ono, je to oddychovka, no. Ale příběhovka, RPGčko, strategie, kámo, to je moje, no. To jako jsou další věci, no, na práci. Okej. Okay. Někdo mi ještě píše, tak já se ještě podívám, tak kdo mi píše. Bych chtěl ten Discord čoknout nahoru. Tak jo, já tady teda půjdu na home, mrknu, kdo to tady prostě všechno
Takže Acebexes, OK. Koukám, že ty Niky jsou teda super výběr. Invite pending. OK, přijmem request. A já si myslím, že naše parta už je kompletní. Takže můžem na Overslouch, nebo payload klidně. Kurňa, blbej tělák, v pátek na druhou hodinu kvůli tomu jsem nachlazená. No jo. To by ti Denisa mohla vykládat. Ta teďka učí tělák a řeší to, jestli s dětskama má jít dělat skok daleký, když ho mají v osnova. Takže tak. Jinak lidi, vítejte u Paladins, ti co jste tady ještě nebyli, koukám, že přišli další lidi noví, tak vítejte u Paladins. A rozhodně můžete přijít jak na YouTube, tak na Facebook, tak na jiné sociální sítě, jako jsou Twitch, TV, a Twitter, podobně. Na Twitter, můj Twitter funguje teda jako automatický sdíleč videí, když vyjdou. A zahrám si Pěru. A když vlastně se podíváte na Twitter, tak mám ještě Twitter CZ Game Video, kde vlastně sdílím všechno, co mě zaujalo, a není to jako, že by tam sdílel svoje videa, je to takový for fun. A podobně, no. Jak podíváme se na chat, co tam píšou. Kurňa by je blbej tělák, jo, to jsme řečetli. OK. Proč to nemůžeme připojit? Máme nějaký problém s soušlu asi. No mé, link na Twitter neexistuje. Jo, link na Twitter možná neexistuje, prostě je to tak. Protože to bude tím, že se tam nějak měnil ten link a... Nemusíš hrát Paladins, když je Overwatch zadarmo. Já vím, Overwatch mě nebaví, prostě, chápeš? Prostě a jednoduše. Takže tak. A... mám nějaký problém. Zkusím tu hru reloadnout, nebo nevím, co jsem to mám. Já jsem si nečetl, co se tam dělo, takže... Takže já opustím partu a všechny vás znova nainvituju. OK. Hej kluci, takže kdo prostě chcete, tak líbněte tu grupu. Protože já tam jaksi už zase nejsem. Jestli to teda registrujete, že tam nejsem. OK. A nejsem party leader, takže Kojko Porno, invite ni a Českou mrtku. A možná je poslouchá, takže... A David prostě... Tady má smolík asi. Doufám, že jsme tady všichni teda. A teď by to teda mohlo fungovat. Nezapomeňte stream sdílet, pokud se vám líbí. Rozhodně můžete mrknout i na starší videa, pokud zrovna nevysílám. A komentáře potěší, říkají, co mám zlepšit nebo co se vám líbí. Díky moc, bote. Koláčku, problém byl ten, že nikdo z vás to nepotvrdil. A celá ta grupa získala vlastně... Nebo nikdo... Jo, to jsou Niky, že? Spacey. Jako,
No, já nevím, jestli tady ty niky jako prostě bude muset tak nějak akceptovat, ale co už. Jinak byste někdo mohli vzít support, teda. A mě nepozveš? Já jsem tě pozval, kámo. Já jsem tě pozval. Dokonce jsi byl v grupě, můžeš se podívat zpátky do videa. OK. Počkat, jak to, že jsme tady jenom dva. Já se... No teďka mě někdo zamítl invite. What? Sorry lidi, sorry jako, prostě to nevyšlo. Prostě to nevyšlo. A laskavě mi nepište na Steam, dělá to bordel akorát do chatu. Tady, zablokuju tě, prostě s takovou. Blokovat hráče. Pokud mě budete psát prostě na stream, když jsem na streamu, tak vás budu blokovat prostě a na ferovku. Já bych nome používal na nutnosti nemít neslušný nick. Jo, spacíku, já mám pohodě nick. Jo, ty máš pohodě nick. Teďka aktuálně teda. A jinak jako... Na tom Facebooku dá se to z vás vytlemení úplně, totálka. Hunting party si dáme. Do této hry mě pozveš? Ne jo, pokusím se prostě. Zval jsem vás všechny a nikdo to někteří jste to nevzali prostě. Takže tak, a je tam nějaký zpoždění, takže já budu muset asi příště počkat, kdy byl v tom chatu. Okay. Já budu muset díl počkat v tom menu na vás, asi. Jinak můžete se tady mrknout, co je pode mnou chat na YouTube. Dole se můžete mrknout, kdo nejvíc přispěl a kdo vlastně nás sleduje. V případě tam můžete se mrknout, že tam je Twitter. Nazdar Tome, kde vidíš bordel? Když tak vezmi koště a zameď si to sám. What? Jaký to máš? Dej celou obrazovku, jo? Dám celou obrazovku, už jsme ve hře. Akorát, když jsem to přepínal, tak jsem se nechal zabít. To je super. Ne, díky Spesy, je dobré, to je dobré. Ty máš určitě větší zkušenosti. No, jinak nazdar. Čau Tome. Tady je to takové, Jíha. Je tam někde vikýr? Já s tím Vicky nemám problém, ale když tam máš pro někoho F-ko. OK. Havšáry, mňau, no jo no. Myslím, že tam mám zase bordiš. Já bych sem to věděl o jednom bordeli. Rolik si zaprvé nevím, co to je, a za druhé nevím, co to je, kouknu se. Počkat, já tam nevidím, že by tam psal Rolik si jako. Co to zase je za bordel? Spacey Black Hole je skvělá, uklidňující hra, zahraj si to. OK.
Počkej, není to takový to, jak ta se hraje za černou díru a musíš zežrat toho co nejvíc? Není to ono? Kluci. OK. Good night, tak to nebylo naše. Good night. Nebo my máme good night? Nemáme. OK. Za 9 Eček se radši uklidním v hospodě u piva. Já není to na C&A, ne C2A? Jo, rohlík si je, mrknul bych se na tom, OK. Geroš, incoming! Už tam je zase Geroš. Pojď, dohýluj se, dohýluj se. Je do plna. Hele, pip. Zapte pipa. Zapte tu malou lišku. Defense successful, okay. Tak, ještě bychom mohli něco nakoupit. Lifey. Jelikož vím, že jsem nervózní osoba, tak by mi to mohlo být funny. Okay. Okay, rohlíku. Zdravím, DF Dominy. Čau, čau, zdravím tě. Rohlíku, ty a nervní osoba, jo? Hej, rohlík je naprostý kliďas. Jo? Rohlík je naprostý kliďas. Určitě. 100%. 100%. Jinak jako... Pořád se chytají tak nejvíc asi ti paladini, když tak koukám, jo? Když jsme to hrávali když si s rohlíksem, tak se chytalo, teď se to chytá znova, no. Jak se dneska vede? Hej, dneska se vede fajnově. Co tobě? Dneska se vede fajnově, měl jsem tady pěkně caciky, který najdeš fotku na Instači. A dělal jsem vývar kuřecí a mám tam celý kuře uvařený, takže si ho pěkně pak budu sníst. Outlast byl taky funny, jo? To je dobře, že byl funny Outlast. Některý není full damage vůbec, jako... A jsem kurče, kurče. Jak se vede v Paladins? Hej, v Paladins, no... Kámo, je to takový, že si to opakuju těžce po dvou týdnech, co jsem to nehrál, takže asi tak. Respektive jsem tam vždycky mělo něco, mě to vlezlo, takže v Paladini jsem jaksi... Nepařil, ale očividně tady nám to teďka jde, když tu budeme zabírat. OK, granát. Tamhle bude Gif, tamhle bude Viktor. Tome, mě to taky napadlo, ale nakonec to bylo kabelem v routeru, takže jsem si zaplatil za 3 kávy jet. Spasí konečně opravdu net, už mám pokoj s výpadkama, aha, OK.
A Spaceový kabel v routeru? Počkej, Spacey, jako chceš říct, že prostě jsi měl dvě kabel v routeru a on to... Zdravím. Čau čau. Vy momentálně hrajete Paladins, že? Ano. Co ty? Ty už hraješ zas PUBG? Ne, já to jdu zkusit spustit. Ej, úplně se mi dneska líbilo, jak je tam, jak jsi tam dráždil ty lidi tím, že jsi měl puštět, naplý PUBG a hrát všechno jinýho. No tak ale oni, no však ale oni tam chodí. Ale díky tomu začali psát jako ti lidi. No právě. Že prostě tam nebylo něco jiného. That's clever. Taky se uvažoval nad tím, že prostě napíšu Paladina a budu hrát něco jiného, ale tak jako... Strach mi to nedovolí, víš co, ještě bych... Ale ne, já jsem to měl spuštěné, já jsem to měl původně hrát, jenom kamoš šel ho zrovna někam, tak jsem zapnul Hearthstone. Jo, ale tak mě šlo spíš třeba o to, jak tam hrál pak ty kostičky a... Ne, jo, tak to už se mi nechtělo vědět, no. Fakt, to už fakt tam mě těch lidí bylo víc daleko na to, že už jako řešili PUBG. Tak jo, morální boost si dáme ještě a... Mi to normálně píši cannot start HRS authenticate and updated service. Hru, no. Já to zkusím, že properties, local files, bro, local files, binaries, win64, host, locals, tady ne, takže easy and ne. Velika. Piu. Teď jsem to tam slyšel, tyjo. Kavaj. Můžu se připojit se za 45 minut? Ano. Pokud ještě budeme hrát, tak se určitě může připojit. A přišel nám Peťánek CZ a hej, kam to asi nebude Píta. Ale pokud jo, tak čau Píto. Zdravím, vole. Máš dobrý videa. čeho čičíku? Rohlík bojím. OK. Just Illuminate, čau. Čau čau. Jsi bojíš rohlíka, proč se čičíku bojíš rohlíka, co ti udělal? On, že si ty se ho bojíš potom, co včera zabanoval Kekse? Já? No ne tebe, jak zabanovali, ne? Já se ho nebojím. Já bych se s ním hádal, jenom on je mutlej, tak to. Já jsem ale nic nedělal. Sice jo, ne, ty jsi mi dražil, pak jsem byl asi 5 minut ticho a najednou do mě začal rypat. No. A takže prej to, jako, prej to taky přeháněl, ale tak Rohlík zase má tady větší práva na tom, no. Navíc jsem zjistil, že tam byl zabanovaný ještě někdo, s kým jsem chtěl tady řešit nějaký jako kooperaci a bohužel to tam jako nevyšlo, no. Protože ho někdo zabanoval a já jsem za dva týdny prostě potom, co jsem s ním měl řešit ty webhooky a takové věci na Discord. Zjistil, že je zabanovaný, takže se na Discord nedostane a jiný kontakt na mě neměl, nebo já na něj. Super. Jasně, Peťánku, pokud tam ještě bude místo, tak si rozhodně s námi můžeš zahrát. OK. A Píta TV teda nejseš asi, co? Tak jo, no. Bohužel. To by bylo for fun, jo. S nima na Discord pojď, OK. Tak Peťánek klidně může na Discord, ale já nevím jestli nám tady vyjde prostor úplně na vás na všechny, takže když tak se budeme střídat, případně si dáme customku 5 proti 5. Oh. Dostal jsem čočku těžkou teďka. Od Pipa, jo? Od Pipa dostat čočku, to je... No, trošku jouda, no. Peťánek ne, tentokrát mě pozví. Hej, já jsem vás pozval všechny, ale prostě to nevyšlo. Tak můžete poskládat z ruku a já si pak vám připojím třeba. Majív mě dostal, majív. Discord najdeš kámo v popisku videa.
Tak jo, určitě si s námi můžeš zahrát jako. Že by? Že by co? Že bys to spustil jako? Wait, teď mi to nic nenapsalo. Night. To to napsal teďka mě. Pípa, pípa to. Pípalovský. Hot, hot, hot. Pojď, pojď. Hot, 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 hot. Já jsem si říkal, proč mi dneska nic nefunguje, a teď zjistím, že mám anglickou klávesnici. No jo, no. Tak už bude. Je papírovej, jděte do něj. Proč si nemůžu tyho tady čapnout v tom Paladins? V tom Paladins se nedá čapnout? Hej, jak se jmenuješ na tom? No, no. Mas, YouTube. Nebo jebl, myslím. Napiš mi to prosím tě na to, na Discord, já ti můžu dát referál a ty za to něco dostaneš. Jo, já ti to napnu. Já nevím, jestli za to dostanu něco. Tu to je, že friend referred me. Měl bys něco dostat? Nějaké goldy nebo co v tom je? Patrik, nereš, vím kolik stojí MC Origo, rozhodně si můžeš koupit MC Origo za paráček. Na Discord ti napíšu, tak. Teď prodávaj tu na G2A je za 10 korun. Ne, za 26 korun. Minecraft, jo? Mhm, Windows 10 Edition. Paladina musí zastřelit, jo? Přesně tak, musí zastřelit Paladina, jak píše Filip Ondrkal. Hej kámo, ještě nejsem ve hře, ještě jsem pořád hraju, ještě pořád jsem ve hře, takže tě pozvat jako nemůžu teďka, ale po hře pozvu prostě všechny, co tam najdu. Čičiku, ty mu ležíš na klíně. Dal jsem play. Načítání? Ono to funguje. Jsem to vykutil. Give them hell, ne, nevyšlo give them hell. Come on. Snad jediná postava, kterou si pamatuju z Paladinu je Sky. Kdy mě pozveš, hej kámo, až budu v té, jako to na tom lobby, teď jsem pořád ve hře, takže musíš chvíli vydržet. Teď když to nezaberem, tak to prohrajem. OK. Je špatný. Defeat, OK. Takže teďka nabíráme lidi, takže Davida nabírám prvního. Já nevím, jak měl ten nick, ale určitě ho tam nabírám. A Viktor má nějaký divný face, tyjo, to je nějaký fakt čudný face, tyjo. Čau Johnny. Ale Johnny, já nevím, co zase tam řešíte, protože to nevidím, ale... To tam je, těch 12 lidí tam už je dneska. 12 lidí YouTube, Twitch je 12 lidí, prostě to je jiná mega. A na co už tu máme další? Potom přijmi žádost. Jojo, a... Já tady určitě invitnu toho Davida. Kojka. Tak, Dominika. A to už asi by byli všichni, kteří mám přijmout, teda doufám.
In party. Jaaa, a se mi odbouchly uši. A já myslím, že jsme v plné grupě, pokud... Všichni potichu a najednou. OK. Tak jo. Já myslím, že jsme tady všichni, tak jdeme s ten siege. Wait, a co já? Jo, musíme smazat někoho z party, ještě někoho musíme vyradit. A takže s Martiasem už jsme byli. Takže tak. Na mě ne. Všichni přišli kvůli mě, jak milé, jasně Keksi, přesně tak, všichni přišli já kvůli to tobě. Vím. To víš, my to víme, ale jako nechal bych to tak zatím. Já nevím, jak jsem si pojmenoval ten účet. Tak ty jinak dobrý. Invitel jsem všechny, akorát jsem někoho musel vyřadit, takže sorry kluci, určitě si můžete zahrát nějakou další hru. Budeme to postupně obměňovat, po dvou hrách pokikuju ty lidi a naberu jiný. Tak to bude zábava. Hej, to si myslím, že to bude tak akorát ideální, jako no. Tak ten 80. level by mohl padnout, že jo? Mohl by, no. Ale ty jo, jako... Nebo ten druhej u mě. A to vypadá, že jako tady někdo odmítl tu partu a nevím kdo. Já. Někdo, jo, ale odmítl jeliko partu. Si se dá hrát jenom v pěti, tak je to jedno. Hej, já vím akorát, nevím, jestli to prostě bylo v rámci toho, že jsem je pozval, protože mě to tady nezobrazuje, že to vzali, že jo, když je pozvu. Davide, přestaň tam rozbalovat tu čokoládu, nebo co tam rozbaluješ. Ruší to, případně si mutní mikrák, díky moc. Další to lívnu. Paladini se nezapínaj, nestane. Někdo leftnul party. Nevím, kdo to byl. Vodka něco. Logging in. Bacha na to. Ať si David upraví tu citlivost, jo. David upraví citlivost. Jsem tu. Můžete mě pozvat. Jmenu se Leprc Au. Jo, přesně to jsem já. Welcome to in reverse. Welcome in Russia, kámo, welcome in Russia. Okay. Tak to zkusíme teda pustit. Jo, join match, všichni join match. Aha, my hrajeme proti botu, tak to. Hej, tak to bude tím, že tady máme někoho, kdo založil čerstvý účet. Takže to si teda... Sorry, jsem neviděl. Koho mám jít hrát? Frontline. Hej, já si to vůbec nepamatuju. Hej, to vypadá zajímavé, to tu ještě nebylo, jak jsem to byl. Vem si ruku s... Beru Sky. Tak já si klidně vezmu ruku se. No, už tam, už ho má. Viktor. Jo. Soldier 76 for the win. Okej. Zní to, jako by tam dinosaurus požíral kanárka. Mutně to pro Davida, hej, mutnem Davida. To asi jo, protože on prostě si tam to, on si toho není schopný mutnout sám, když to, když jí nebo něco dělá u mikrofonu. To se nejsem já. No to seš ty, Davide. David Vahni. Nejsem. Máte doma dinosaura a kanárka? Nebo už jenom dinosaura? Půjdeš paladins, píš i farbal, ne, i kámo jsem teďka paladins, takže tak. A jinak přepnu to na velký. A, yeah. Ty bramburky nejím já, jo. Hej, to jsem já. No ale to šustění a takové věci jsou od tebe, takže tak. Spasy, jak můžeš vědět, že to zní jako požírání kanárka dinosaurem? Spacey je totiž tak trošku genetik a klonuje tam dinosaury a kanárky, víš? Po nocích. Koho má proti sobě? Oplatí si mi rozbíjení štítu? Jo, oplatí. Smoke? Nebo granát? To je jedno. Smoke, víš, dobrý dej. Tak jo. Davide, sledoval jsem to další dobu, fakt jde, to jde od tebe, hej, no tak protože David tam prostě má nějak divně mikrák a vysokou citlivost, prostě. Je to na prd. Okej. Okay. Pozvete mě prosím, chci taky hrát Pětr a DaffCZ. DaffCZ, můžeš si mě rozhodně přidat. Na koně. Můj nick má tady.
To je cheatování. A případně pokud prostě ten prostor bude na to, tak si tě přidám. First blood. Double kill. To je nějaká easy hra. To bude easy hra. Johnny, protože vím, jak křičí kanárek, dovedu si představit maskání dinosaura. Proč to jsou boti? Že máme někoho, kdo se založil účet. Ježíši. Přesně tak. To je ta chuje. Ono stačí, aby se prostě zahrala jedna výhra a bude to v pohodě. Co to je za chuje, co se založil účet normálně? Protože mu to nefungovalo, tak si musel znova založit účet, nebo co? A jo, už si vzpomínám. Že? Ksíku. Co? Já ten největší pro player, který vás tu tahá. Koho máme jako healera? Co to tu lítá? Aha, tak to jo, proto. Proto dostal takový damage. Kurňa. Jako já bych řekl, že jsem healer, kámo, ale nemám čím tě healovat. Hej, Česká, víš co? Bacha, cílím, kámo, nevidím přes tebe. Kdyby tady byl friendly fight, tak už jsi mrtvý do té hedy několikrát. Teda postava, to je strašný, tyjo. Teleportovač, bubej. Jo, to půjde. To vyhrajem. Mám takový pocit, že David má puštěný mikrofon pojď, a zvuky má na nepráky. Jo, to je docela dobře možný, no. Že se jak kdyby odráží to plaskání od kejse u Davida. Co? Už jsou všichni po mně. Nech mě bejt. Hej, proč jdou všichni po mně, to je tak nefér. Protože jsi rektil předtím, no. Co? Protože jsi předtím rektil, tak teďka jdou po tobě, no. Protože bejtíš, ty jsi náš bejtr. Tak se už to dotlačili, jste to dotlačili, nebo ne? Neboj, to dobře dopadne. Doufejme. Double kill. Easy, Ríša potahal. Kdo mi to všechno vyžral? Já. Kdo mi to loupe perníček? Já tu chloupu v bramburky. Mám ten ban. Aha. To vyžil, ty vole. Ne. Jsem si říkal, že to znova čekal. Když mám fakt hrozný tým. No. Já jsem už tlumil toho Davida, se... do kompetu. Davide, když tak se můžeš odtlumit potom, kdyby z náhodou jako to tam nějaký způsobem vyřešil ty tvoje problémy se zvukem. A Dlomo, čau, vítám tě. Zase se nám nějakým způsobem začíná trošku rozjíždět na tom Twitchi, protože ten Twitch je takový slabotka oproti tomu YouTubeu. Ten Twitch tam prostě skomírá. Ta komunita je sice lepší, ale nějak málo se to mezi sebou sdílí. Nalevo jedou. Dobré, už to mám nastavené jako vouru oči. Takže už by to mělo být v pohodě. Počkat, teď defendíme nebo zabíráme? Zabíráme. Jsem zabíjel všecko, já. Hej, tady to funguje tak, že prostě zabírá každá kterákoliv strana a pak vlastně tlačíš payload. Tady to je tak jinak jak v Overwatchi. RIP. Co to bere za damage? A jo, mimochodem ten payload by vás healuje, když ho tak tlačíte, jo? No. A damageujte toho označenýho, protože vždycky, když ho označím, tak máte na něm o 40% větší damage. Ty! Kytko! Tak ne. Okej, tohohle už neberu. To je 5 v řadě, kámo. Prostě to je... jiná liga. Kolik máte eliminací? Dost. Nevím, musel bych se podívat. Kolik? Že to zjistím.
Jak se na to můžu kouknout? 20. Já 24. Je tu milíčko nějak? Another win. Not surprised. No jo, no. Prostě. Tak jo. A dneska máme... dneska máme středně oblačno. Je tady 265 odběratelů a toho nás 6 sleduje. Díky moc. Co prosím? Nová diva. Samo. Přiju, ty nemáš CC imunitu. Nasle. Jinak znáte někdo, Diana žije? Nevíte, proč nevysílá? Už 2 měsíce? Asi nežije. Asi nežije, asi no, to bych tak taky. Pouštěj další. Jo, já jsem na tom. Tak jo, Activity další, Center, počkej. Já mám nějaký goldy. No. Já chci být strom. On má ty sekary, to chci být já. Nebo počkat. Jo, já budu strom. Nebo že bych byl nový Honzo? Můžeš být Honzo. Hej, dav CZ, chvílečku musíš počkat, ještě prostě nechám jim ještě jedno kolečko a pak prostě posinvitujem znova. Uvidíme, jak to tam vyjde. Tak počkej, mě tu nechej, aby to byla jasná výhra, ne? No, tak já nevím, kámo, co ty hraješ? Já potahám. Ty jsi ten 79, že? Jasně. Jo. OK, tak já tu grupu stejně budu jako ježe reworkovat celou, že prostě to já leavenu a pak prostě poinvitu lidi. Je invitu taky, dobře. Záleží prostě, kolik tam bude lidí, do invitu pak. Zase jako ty tam taháš moc velký ranky, že jo, když tam pak budeme hrát proti lidem. No, jo, no. To opravili. To maximálně jeden z podobného levelu, jak jsem já, a jinak jsou všichni rovni. No ale tak ono by to mělo být, být podle MMR, ne podle levelu, ne? Nevím. My to furt měněj. Mám sekeru, a co máte vy? Hej kámo, já mám těžký kulomet. A mám ohňostroj. Nemáš nic. Já mám kytku. A shift. Wow. Počkej, zase je to pojď po tom, nebo co? Jo. A. Kolik musí nahrát ty her, jako 3? Ne, musí být na levelu 5. To jako fakt? Musí se dostat na levelu 5, musí aby... Hrát ty bramburky. Nebo si tu mikrák. Tak po téhle hře mě vyměňte, já to nahraju do levelu 5 a pak půjdu s váma. Jo, tak by bylo fajn. Hej, tak jako ono, my můžeme klidně zahrát kompeťáky, že kdyby to vyšlo. Nevím, kolik z vás máte level na kompeťáky. To nemůžu v level dost, 5. Ale teď to jde kompeťáky spíš podle toho, jaký jsi rank, myslím. To můžeš no, od kolika čí? Kompeťáky vlastně ti táhají podle MMR, no, podle ranku, no. Pum. Au. Toho nemám rád. Tenhle týpek to umí hrát prostě. Ten Lex, jako to je prostě, dobrý bot. Brutka, mňam. Hej, a proč má tak divný facey u těch lidí? Co udělal nějaký update, tak mám prostě úplně divný facey. Na těch portréty myslíš? No, všeobecně, jako i ty 3D modely jsou jakoby jako trošku ošízený. To dáme ještě. LOL. To LOL. Jak LOL. Jak děláte ty taunty? Bčkem. Cut
Pěkný, pěkný je to. Someday I wanna be just like you. Jo, chce být některý, nějako, některý dny pak jak ty, jo? Ne, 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 to bylo, v, to je v Hearthstoneu, ne? Ta od, jak máš mage, tak ona má kartu, která ti, no to je jedno prostě, ty vole, je to z Hearthstoneu, to tím chci stačit. Mage a chcíš, že jednoho dne chce to je taková ta hovadina, co ti zlavňuje všechny kouzla o jedno. Taková ta malá holka a říká, že a když spavneš, tak řekne Sunday I want to just like you. Zvýšíš spell damage. Ne, není, a, není. Jo je, je to plus jedna spell damage, kam. Ne, ta, hej, ta, hej, já se budu hádat, já hraju Hearthstone každý den. Ta holka, ta, to je taková malá holka od mage, 3-2, za dva no, man, za dva tak to dává spell damage. Dává jedna spell damage, přesně tak. Hej, já to najdu tu kartu, já se s váma budu hádat. To klidně můžeš, jako mě to jedno. Tak kámo, máš nějaký načítovaný, vole, to, načítovaný bonusy k ní. Tak jo. Sorcerers Apprentice, přesně tak se to jmenuje. Jak to že? Your spells cost one less. Ha? Huh? Tak počkej, tak to změnili. Jo, kdy? Je to tak v tom novém updateu, co je teďkon? Vůbec. Jo. Já jsem mage hrál ještě na turnaji v květnu jsem ji hrál. No ale to, kdy to byl ten poslední update? O, poslední update byl na začátku srpna. Ne. Jo, Frozen Throne byl na začátku srpna. Ale kámo to je DLCčko, ale ne jako... To je DLC, ale... No ale to byl ten update byl, poslední. Teďka byl, nevím, předvčera update. A já jsem to prvý ještě nehrál. Je. Yeah. Já jsem to hrál, kdy to tam bylo i předtím. Je to, tady. Proč tam mám to, to, no dobré. Proč jsem nemohl na ulti? Proč jsi umřel? To je jednoduchý, když umřeš nedáš ulti. Co někoho přitáhnu? Tam se bubuješ. Jo, oni si vytáhli payload. Jo, to je škoda. Nic jsem říkal, že musí teda mě počkat, že jsem se tam seknul. No jo, no. Jedu jakože škr. Jakube seš ledovej jakože. Čau, jsem tu. Kámo, ty posloucháš Logika, a ne že ne. Počkat, oni to zabrali? Lol. No, já tady prostě kýlu, až to přijde. To zabrali. Jsem potáhal. Samozřejmě jako vždycky. Já mám úplně... Hej, jsou tu skiny na ty? Na co? Jo, vlastně jo, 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 jo. Dítě, já mám jeden skin, hlavový momentálně. Ten je low. Není, ten je. Máš až od level 30 a musíš se ještě k tomu dokoupit. Wow. No. Jinak jako pokud se díváte, tak tam můžete dát lajkos, odběr, follow na Twitchi a třeba na Facebooku osu, můžete se prostě sledovat. Já už ten strom nikdy nehraju. Proč ne? Protože je vadný. Hej kamo, nedává jako, damage. Neříkej Entovi, že je vadný, protože prostě ten Ent to nemá rád. Čím by to slyšel? Zatkem kam, zatkem. No, ale máš pravdu, ještě mě kikne z Discordu. Má? Co dávají za damage? Nevím, ale zdržuju je tu. Tak se snažte.
15 seconds remaining. Enemy killing spree. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oni to dotlačí v overtime ještě, ne, tyjo? Dáte si prču? Kde jsou? A myslel, že jste pokylili nějak. No já nežiju, takže já nevím, co jako tam. No já taky ne, já jsem je tam zdržoval Maldambu a Willow. No, Maldamba je tady. Oni také si změnili ten, ne? Ona měla luk předtím. Ne. Nemá. Měla. Nemá. Nemá. Nemá už luk. Ale měla, říkám do hajzlu. Měla, ale už nemá. Tak, stačí. Ty ale hnusná žilová. A to jenom kvůli tomu, že mlč, láva je stejně suprová. Není. Furt lepší super? Než ten základní stromeček. Skin. Lepší než ten základní skin. Ne, ta želva je nejlepší. Víš co? Nikam nepůjdeš. Myslím, že jsi jen ty. Are you sure about that? Yes. Jde na ten píka do toho, travíčko. Zabírejte. A jo, vlastně, já už nemusím chodit na kytaru. Ha. A ty mi kde? My jsme se ztratili. Pararam, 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 pam, pam, pararam. Zabít nám něco povídá, ale dnes jako nějaký šumí od něho. Asi jsme dostali nějaký nabouchaný ty boty, ty jeho koukám. Těch tak cipám. Easy. Jsem nám to vyhrál. To jo. To vypadá, že mám play of the game. Jo, to je tohle. Vyžírání. To by je taky moc. Tam všichni nahytování, tyjo. Jaký vyžírání, já ti dám vyžírání. Nevedujem vyžírání. On je streamer, my mu to musíme všechno nechat. Jo, přesně, tak mi to musíte nahytovat. Já jsem streamer. Jinak tohle je konec dílu, takže prostě příště a teďka jeden další díl teda s nějakýma novýma lidma. Prostě to tady jako rozjedeme, rozstřílíme to tady s novýma lidma.